Hrdý, to je Sancha, to máme zase po další době další video. A po další době, protože všichni skloní roku, asi SDK je trošku zavahala. Tak zase po další době další video. Pokud si vzpomínáte, tak 10, možná 11 díl, ne, jo, 10, 9 dílů zpátky, tak jsem točil od Star z Kotelna po VUTčko, tak dneska bych to chtěl zkusit od VUTčka po Palačák. Tady to místo asi jistě jako vzpomínáte, no. Akorát jsem trošku nevychytal jednu věc, a to, že je vítr, no, tak vítr, že se nedivte, že budu trošku šumět. No, asi, takže možná to asi podle času nevíde jako na ten kopec, jako byl by ta výhled, jo, ale tak nějak lestý jsem tam tak nějak moc zachcel. Takže tam zase dolů, no, dobře. To zase jako zase díl, 10-9 dílů zpátky. No, 10-9 dílů zpátky. Vítas si rozdělili tak na dva díly. Tak možná na tři, do víc tam vůbec dojdu. A že tak, no, si užijte toto video. No a ještě lidi, zase pokud se vám zdá, že potahuji, tak zase rýma otravná. Další díl, tedy 20. díl, bych dělal to takový druhý díl, že bych zase šel od Plašaku na VUTčko, ale šel bych jinudy, jo, to je logický, jo. Ale další 21. díl, už to bude zase o měsíc později, takže pokud se vám zdá, že to čím dál tím méně, tak to je tak, že furt mám nějak plnou SD kartu a tak. A takže jako moc točit nemůžu, ale když já vždycky točím, nebo ještě pokud se vám zdá, že točím i kratší videa, no, tak on právě mluvím, no, plná SD karta. Ne, že bych to sváděl, jo, ale prostě je to tak. Takže tak, no, 21. díl bych chtěl točit už někde jinde, než v Králikoli a v celém půl, prostě v půl, ale si to říct jako trocky, ale prostě ve městě, jako v první polovině města, no. Chtěl točit už jako jim, zase tak divně to řeknu, ale trošku severně města, jako je Lesná. To je zase další městská část, tam bych chtěl taky to nějaké video natočit. A tak nějak, no. No a teď jak se znám, tak to z do měsíce natočit nebude, no. Až to video bych chtěl někdy točit, někdy v srpnu, v září, no. Uvidíme, kdy na to bude čas. A tak, no, protože já mám zase jet na dovolenou do Rumunska. Tam bych chtěl taky natočit nějaké video, ale na druhý kanál. Já jak bych to zval, tam, kde už jsem natočil, že má už více než 3 měsíce, no. A no, no, užijte zbytek videa.
chtěl jít ve všechno stop dub, za tohle video líbilo, tak lajkujte, dávajte odběr a pokud chcete nějak, tak hoď nějaký pěkný komentář a někdy jak se znám, tak zase za měsíc, no. Ne, jako, prostě někdy za týden asi, super, tak zatím, tak čau.